Takhle slavnostně zahájila Rychnovská Karmína už 19. ročník tradiční výstavy betlémů. Je to velká událost. Jen těžko byste minimálně v našem regionu hledali tolik vzácných exponátů na jednom místě. Je tady zhruba 70 betlémů, jsou zde betlémy vystřihované z papíru, vystříhané z plechu, samozřejmě dřevěné také, ze šišek například, skleněné, keramické, háčkované a podobně. Za každým betlémem stojí obrovský kus práce. Pro některé řezbáře je to často celoživotní dílo. Navíc mají i reálnou předlohu. Jsou zde zajímavé betlémy, určitě za mnou stojí betlém Nejsvětější Trojice, který vlastně se v této podobě staví pouze na výstavě, protože do kostela se nevejde v této velikosti. Určitě tady je zajímavý betlém, který je celý vystříhaný z plechu nebo například vytvořený z modelíny. Tuhle výstavu před 19 lety připravil a vymyslel Jan Tydlitát. Letos vůbec poprvé přišel na zahájení jen v roli diváka. Byl jsem velmi zvědavý na tuto výstavu, protože skutečně poprvé po 18 letech jsem stál jako mimo. A mile mě překvapila instalace. Velmi zajímavý je i výběr betlému a je to velmi citlivě uspořádané. Takže si myslím, že takové ty pocity, trošku určité nejistoty nebo pochyb, jak to vyjde, tak ty se rozplynuly. Já jsem opravdu spokojený. Rychnovskou výstavu betlémů navštíví každý rok tisíce lidí. Bez nadsázky můžeme říct, že za ta léta je to symbol místního adventu. Pro mě v tom adventním čase, který já už cítím tak třeba od poloviny listopadu, je to moment, kdy si krásně vyčistím hlavu. Prostě jdu si do dílny, vyrábím betlém, pustím si k tomu koledy a to je pro mě ideální relax. Výstava bude otevřená každý den až do 27. prosince. Vychutnat si tu správnou vánoční atmosféru můžete dokonce i na Štědrý den. A to od 21 hodin do 1 hodiny ráno.